Ahoj lidi, tady Gergon. Po posledním díle PJ Craftu přišla od Fantasy obchodu zajímavá připomínka a mají pravdu, že když jsem vám ukazoval karty, které mi poslali k Dungeons & Dragons, tak jste si je nemohli moc detailně prohlídnout, což je škoda. Takže svoji chybu se pokusím napravit a aspoň v tomhle krátkém videu vám všechny ty karty ukázat ještě podrobněji. Než se dostanu ke kartám, tak si myslím, že si zaslouží ještě jednou náramek PJ Craftu. Nějaký podrobnější pohled, blížší pohled detailů. Takže vidíte, že krásně precizně zpracovaný logo PJ Craftu. Nádherný kožený náramek, vevnitř klasická kůže hrubá, zvenku krásně hladoučká. Perfektně zpracovaný očka a kožený řemínek na stažení. Samozřejmě pak můžete přemotat podle potřeby. Takže náramek PJ Craft zatím jako odměna do soutěží. Tak a dostaneme se ke kartám. První jsem probíral tyhle ty karty dovedností nebo kouzel. Takže takhle krásně vypadá krabička. Vzadu máte ukázanou grafiku všech těch karet. A když se koukneme dovnitř, tak krabička, plastový obal a samotné karty. Tak, kde jsou krásně lesklý, hladký, laminovaný, že ledacos vydržej. Zadní strana, nějaký zajímavý obrázek. Dole napsaný, pro kterou rasu to funguje. Nějaká tematická ikona. Tohle jsou dovednosti pro rasy, nebo schopnosti ras. Tady jsou nějaký bojové záležitosti. Opět bojové záležitosti. Tady máme mnicha, jestli se nepletu. Ještě si myslím, že to je očíslovaný podle úrovní. Jo, tady pár dalších ras. Patří asi sem. Tak, a když se na tyhle karty koukneme zepředu, tak skutečně vidíte nahoře název schopnosti, čas sesílací, dosah, jaký komponenty k tomu potřebujete, což jsou složky, jestli verbální, nějaký suroviny, anebo manuální, jestli to musíte třeba mávat rukama k tomu kouzlu, doba trvání a tady nějaký popis toho kouzla, dole povolání, případně nějaká specializace, tady je mnich stínovej, tady mnich čtyř elementů, mnich otevřená ruka, se čtyři elementy a tak dále. Jo, takže tady máme mnišské záležitosti, tady pro bojovníka, něco málo, tady vidíte, že toho je míň, že tam máte jenom typ útoku a tady nějaký efekt. Tak, kam si tady ještě... Ještě něco zaujímavého, tady barbar, už toho má víc. Kromě názvu, pak tady nahoře najdete i třeba úroveň toho kouzla nebo ty dovednosti, kterou sesíláte. Tady máme nějaký prázdnej. Případně, kdyby vám něco, kdybyste si tam chtěli doplnit něco svýho, doufám, že to není defekt. Ale asi ne. Spíš to bude prázdná karta, protože jste si tam mohli tady zrovna za vznešenýho elfa doplnit, co zrovna potřebujete. Tak, to by byly karty dovedností, schopností, kouzel. Koukneme se na příšery. Opět krásná krabička. Zádu ukázka, číslo, kolik tam toho je. A když to otevřem, jestli se do toho dostanu, tak vidíte skutečně solidní balík karet. A zase si jich pár prolistujem. Tak, zepředu obrázky. Skutečně obrázky, které znáte z bestiáře. Některý moc pěkně zpracovaný. Některý zajímavý a nový, který jsem ještě nikdy neviděl, mikonidi. Jo.
Takže vidíte skutečně moc pěkně udělané karty. Zepředu samozřejmě už i název příšery, abyste věděli, nebo vaši hráči, aby věděli, na co vlastně útočej. No a z druhé strany, jak jsem říkal, tak jméno bestie, tady velikost, střední, velká, malá, její přesvědčení a hnedka vedle potom její hodnoty. AC obranné číslo, HP životy, rychlost ve stopách, což je děleno 5, jestli se nepletu. Na 30 stop je 6 čtverečků v podstatě na hracím plánu. Síla, obratnost, odolnost, inteligence, moudrost, charisma a tady nějaké hodnoty, které většinou asi při soubojích nepotřebujete, jakýma mluví jazykama a podobně. Důležitý je pak tady dole akce, který je schopná udělat. A tam vidíte, že to je naprosto jednoduchý útok, plus 6, dosah 5 stop, takže je prostě jeden čtvereček sousední a zranění 13 nebo 2D8 plus 4. Tak, někde máme karty rozmazaný, někde, kde budou zaostřený. Tak, tady máme trola, troglodita, víte, že někde těch textů je hodně, ale skutečně si myslím, že i neangličtinář si s tím poradí, protože v souboji využije obranné číslo, počet životů a dole krátký meč plus 4, 1K6 plus 2. Jo, s kým už se dá bez problémů odbojovat ledacos. Tak, to by byly karty Nestvůr. Tyhle druhý pak jsou to samé, jenom jsou větší. Pěkně zpracovaný. A z druhé strany, jenom víc textu. Jenom víc textu. Tak. A po příšerách se vrhneme na karty předmětů, zase pěkná krabička, velká, tlustá, plná všeho možného. Po otevření z některých strany hromada karet. Asi vytáhnu část na ukázku. Takže zepředu obrázky. Všeho. Možná, jak jsem říkal, občas se obrázky opakujou pro to stejný, respektive pro stejný druh, ale není to na škole, je tam spousta originálních obrázků, moc pěkných. Dobře, tady jsou nějaké lektvarovky, takže toho je hodně za sebou. A když skočíme někam jinam, vidíte, že tady toho bude víc určitě. Různý prsteny, zase pár stejných. Tak, krásný štíty. A hole, každá jiná. A když zase koukneme z druhé strany, tak tady v podstatě najdete název. Vzácnost, je třeba velmi vzácná. Meč ostrosti a dole pod tím text, který, jak jsem říkal, je lepší, že ho zvládáte v angličtině, ale dá se přeložit si ho předem a do volného místa si to ještě klidně rozepsat. Tady je opět prázdná karta, abyste si tam mohli něco případně doplnit, dopsat. Někde tady jsou i tabulky, když to něco zvládá, můžete si třeba vybrat. Například tohle je nějaký meč něčeho. A vidíte, že tady je k němu celá tabulka rozlišená podle přesvědčení. Co to bude dělat? Nebo jaký tam je kámen, jak se jmenuje ten meč a tak dále a tak dále. Někde to jsou jednoduché krátké popisky. Kámen dobrýho štěstí, prostě kámen štěstí. Tak. Jednoduchý popis, když máš problém, to je hodně jednoduchý popis, prostě plus 1 bonus nějakým dovednostním a záchranným hodům.
Jo, takže z druhé strany prostě jednoduše popisy karet. Dole vidíte v rohu, že je rozlišený, co to je za druh. Jestli to je nějaká hůl, zbroj, meč, svitek, váhvička, prsten a tak dále a tak dále. Takže to by byly karty, podrobně, detailně prohlídnutý, ukázaný. Doufám, že se vám budou líbit. A že si nějaký určitě koupíte, protože za mě totální pecka. Díky, mějte se a uvidíme se u dalšího dílu PJ Craftu.